Rok 2021 je za námi. Ty nejzajímavější technologie jsme si shrnuli v rámci vánočního indiánského speciálu. Nový rok je ale už tady a my se nemůžeme dočkat, co všechno si pro nás připraví. Proto se pojďme podívat na ty nejzajímavější věci, které nás v roce 2022 čekají. Už ve februnoru nás čeká dlouho očekávaný handheld od Valve. Ačkoliv může zařízení na první pohled připomínat Nintendo Switch, zdání zde opravdu klame. Valve totiž spíše než konzole slibuje plnohodnotný počítač. Na cesty si tak sebou budete moci vzít plnohodnotné desktopové hraní. Steam Deck nabídne 7-palcovou dotykovou HD LCD obrazovku, gyroskopy, které nepochybně ve hrách využijete, i dva trackpady, které vám umožní přesnější ovládání, než jakého lze dosáhnout pomocí joysticků. Uvnitř pak najdeme čip od AMD kombinující procesorovou Zen 2 a grafickou RDNA 2 architekturu. Integrovaný procesor má 4 jádra a 8 vláken. Co do operační paměti, všechny modely nabídnou 16 GB RAM. Celková paměť je jediným měným aspektem mezi různě drahými variantami. Ačkoliv zařízení nepoběží na Windows, díky nástavbě od Valve běžné Windows hry rozjedete. Na Linux se uspůsobily i největší anticheatové programy a tak snad opravdu nebudeme ničím limitováni. Největším problémem snad může být jen nízká výdrž baterky, takže si rozhodně připravte na cesty powerbanku. Už začátkem roku by nás také měly čekat nové série procesorů i grafických karet. Ačkoliv budou svou roli hrát produkty všech velkých hráčů, my jsme nejvíce zvědaví na 12. generaci procesorů Intel, která přinese podporu PCIe 5 a řadu grafických karet RTX 4000. Právě očekávaná podpora PCIe 5 prakticky zdvojnásobí možné rychlosti SSD. Logicky nás ale zajímá hlavně výkon, který udá, zda bude trh procesorů dále pomalu zabírat AMD. O něco zajímavěji zní nová série RTX 4000. Podle úniku to ale vypadá, že se jí dočkáme spíše až v druhé polovině letošního roku. Bohužel, ačkoliv bych si to před rokem, kdy největší krize okolo grafických karet začínala, nepřipustil, nás nedostatek grafik a jejich zvýšené ceny stále trápí a nevypadá to, že by se tento problém měl brzy zlepšit. Přesto je právě lepší dostupnost počítačových komponent jedním z mých největších novoročních přání. Má GT 1030 už by totiž nutně potřebovala výměnu. Oficiální chytré hodinky od Google byly jedním z nejočekávanějších produktů roku 2021. Po tom, co jsme se dozvěděli o velkém vylepšování Wear OS, dávalo i podle úniků smysl, aby samotný tvůrce systému předvedl, jak mají chytré hodinky vypadat. Přesto se úniky nenaplnily a my se nových hodinek na letošním eventu nedočkali. Podle spekulací jsou ale hodinky stále v přípravě, jen se o něco zpozdili. Pixely, které jsou v podstatě vlajkovými androidovými produkty, sice nejsou nejprodávanějšími ani nejlepšími Android telefony. Částečně směry jejich vývoje ale udávají. Stejným hráčem by se tak Google měl stát na poli hodinek už v tomto roce. Jednou z nečekaných událostí minulého roku bylo přejmenování Facebooku na Meta a jeho následná futuristická ukázka metaverza, virtuálního světa budoucnosti. Přesněji takové budoucnosti, jakou si společnost představuje. Když už ale přijde řeč na virtuální svět, je potřeba ukazovat i headsety, s jejichž pomocí se do tohoto světa dá dostat. Facebook, tedy vlastně Meta, nám prozradila něco o projektu Cambria. Jedná se o pokročilý headset s možnostmi rozšířené reality. Na rozdíl od Quest 2 má totiž kamery v plném rozlišení spektru barev a bude sledovat i váš obličej, tedy oči a pusu, aby přenesla vaše emoce do hry. Dostanete zároveň i další funkce a vylepšení, které společnost zkrátka zatím není schopná přinést do relativně levných Questů. Tomu bude odpovídat i zatím nepředstavená cenovka. Ta bude podle Zuckerberga ale vyšší než u Questu. Inovace se jako každý rok nevyhne ani trhu s mobilními telefony. Ačkoliv předem nemůžeme tušit žádné z novinek, které nám někteří výrobci letos dozajista ukáží, o jedné inovaci víme už s předstihem. Její 3-nanometrová architektura čipů. Další zmenšení, které umožní zvýšení výkonu při zachování či dokonce snížení spotřeby, přijde tento rok jak od Samsungu, tak od TSMC. Právě Samsung se tchajvanskému gigantovi bude snažit přiblížit. Přesto to s 3-nanometrovou architekturou zatím nebude tak horké. Ta 4-nanometrová se do vlajkových lodí dostane až v tomto roce. Přesto bude zajímavé její první běžné využití, které přijde s největší pravděpodobností právě letos. Playdate je moderní retro konzole, která už na první pohled připomíná Gameboye. Po několika odloženích letos nejspíš konečně zamíří k zájemcům. Vejde se do ruky a s pomocí jednobarevného displeje dozajista mnohem vrátí zpět do dětských let.
Jako každý rok bude světem zaručeně hýbat nová série telefonů od Apple. Ta skoro určitě vyjde jako vždy v druhé polovině roku a zatím můžeme jen spekulovat, do čeho se iPhony pustí tentokrát. Skoro vždy si totiž urvou pěknou porci pozornosti. Mezi ty méně šokující novinky bude nejspíš patřit rozšíření 120 Hz obnovovací frekvence na celý line-up, místo omezování se na nejdražší kousky. Spekulativnější novinky pak zahrnují zmenšení nebo dokonce vypuštění snad už ikonického výřezu či úplné odstranění portu. Kolik z těchto spekulací se odhalí, ale stále ve hvězdách. Tohle byly ty nejzajímavější produkty, u kterých jsme se skoro jistí, že nás v roce 2022 potkají. Který z nich je tím nejočekávanějším pro vás, nám můžete dát vědět v komentářích. Jako vždy může za dveřmi čekat ještě hodně a proto nezapomeňte každou středu na náš novinkový souhrn nebo sledujte náš web. A hlavně, užijte si rok 2022.